Pány. Neuvěřitelný kotel! Fantastic. Jsem v Ostravě. Dneska to bude tak trochu sváteční, proto mám na sobě tričko, který nesnáším, ale malý meček, takže je slavnostní. Baník slaví 100 let a jako gratulanta si pozval slavný skotský klub Celtic Glasgow. Did you know Baník? No, sorry. Doufám, že bude plný staďák, super atmoška a snad i zajímavý zápas, i když je to přátelák. A co tak koukám, tak to tričko mám v trochu blbý barvě, protože všichni jdou dneska v bílý. A bývám nestranej v těch videích, ale dneska fandím Baníku. What do you know about them? They're from the Czech Republic, they play in the third tier. And that's about it really. That's pretty much it. What can you tell us about them? Ke stupence každý dneska dostal šálu a já jsem se rozhodl, že udělám o ní soutěž a někdo ji může vyhrát. Na konci tohle videa se dozvíte pravidla, je to úplně jednoduchý, bude normální slosovačka a můžete ji vyhrát. Tak dokoukejte to video do konce nebo to přetočte na konec. Může být ta šála úplně jednoduše vaše. How do you like the city and stadium? It looks nice. The stadium looks lovely. We've not seen much of the city. We only got here about half an hour ago basically, so the city's nice. The stadium's nice. Do you like chickpeas? Not had any yet. I'll try check. Tak plno asi bude, protože jsou tady fronty neskutečný úplně. Tak Baník samozřejmě vyhraje, to je jako jasná. Typuju, že Baník vyhraje 5-0, dáme jim budo a bude to boží. Dneska 5-0, jak 3-0. Nebojte se toho jako slavného soupeře. Že to bude nářez. Ne, víc bychom se báli Glasgow Rangers, že tam byl Kamara nebo někdo, ale Celticu se nebojíme. Takže se nebojíte, že by mohli od toho samého jako týmu dostat nějaký nářez dneska? Vůbec, nic takového nehrozí, kamo. Já mám největší zážitek, když jsem tady studoval na výšce, když jsem byl ještě na Bazalech, jak hrali se Spartou, tak pro mě jeden z největších zážitků, co mi nedala ani samotná výška možná. Jste fanoušek Celticu? Yes. Odkud jste? Glasgow. Narodil tady, v Ostravě. Aha, takhle to je. Narodil v Ostravě a byl v Skotsku, vidím. A dneska fandíte Celticu, ale? Baník je srdce tady, Celtic je jenom místo. Jo, ale máte triko Celticu. To, kamuši. Takže vyhraje dneska? Jo, 2-1 Baník. No, hej! Happy birthday! Happy birthday! Thank you. Baníku, tak samozřejmě nějaké poháry, Ligu mistrů a... Samozřejmě jenom to nejlepší, co může být. Did you know Baník Ostrava before the match today? Yeah, very well. Yeah, in your yeah. What do you know? Well, about Baník. Baník is the third biggest city in Czechoslovakia. Yeah, Prague, Brno. Ostrava, yeah. I landed in Brno. Brno, and I've come here on train. Jsme rádi a čekáme, máme velké očekávání od pana Vrby, tak doufejme, že to naše očekávání jako neskazí a že to bude minimálně tak úspěšné jak v Plzni a ještě lepší. Everybody knows Sparta, Ruda Chatra, jeba do Pavu, Slavia. Jeba do Pavu a Spartu, jak bys met. Oh, I'll tell you where I've been. No, I'll tell you where I went. 20 years ago, I went to Teplice. Teplice. Yeah, I've been there with Celtic. Yes, a long time ago. Yeah. Hey, it works as warm as this, it was freezing. Tohle je neskutečná tlačenice. Já mám třeba lístek na Bčko a tam nemám šanci se nějak dostat vůbec. Jdeme na kotle? Jdeme na kotle, řekni, že jo, ne? Co? Dneska bude kotel asi všude, ne? Dneska je kotel všude. Má rozhovor, kamo, pojď. Ne! Tak v kotli bude nějaký pěkný choreo, to vypadá. Já se zkusím dostat na hlavní tribunu a s tý to zkusím natočit. Thank you.
Kolou, který tady přijel nám do Ostravy. Tak to je slušnej mazec, to jsem ani nečekal. Atmosféra skvělá. Joe Hart v bráně Celticu, jsou v plný sestavě. Já určitě ne, nikdy. Nejde to, ne, nikdy nebude. Prej víc než 4 miliony stála návštěva Baníku tady v Ostravě. Gól, Baník vede 1-0! No tak to je začátek! 8. minuta utkání a Baník Ostrava se ujímá nad Celticem. Vedení 1-0. Sami jste to slyšeli. Rozsadil se hráč číslem 33. Ejdar! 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 To je úvod. Baník vede 1-0. Baník. Nestihl jsem to natočit, ten gól. Já tež nebyl, jsem na pivu. Byl pěkný, ale. Viděl jsem ho, ale nestihl jsem ho natočit. Super, od 8 minuty Baník vede, to bude mít ještě větší krány. Neuvěřitelný kotel! Na té hlavní to bylo dost leklý, ale tady je to bomba. Bomba. No, dá se říct, že jo, no. Je to, jo. Je to. No. Pan Brabec na tom pracuje. Nejsem ten zarputěný fanoušek, ale je to takové sporadické, že? Vítkovický stadion, že? Bazali jsou bazali. Petr Žalka hrál před 15 lety se Celticem a 5-0 vyhrál. Sparta! To byla Dukla Praha 5-3. A Sparta měla Vedovský lize. Ano, Vedovský. A Dukla Praha hrála při přátelá se Celticem Glasgow a 5-3. No. Tak dneska ten Celtic a jede, tak 5-1, no. Ani nekřivníme. Pani, nádherná práce. Ta je tady vždycky. To asi nebyla nejlepší, ale. Ne, lepší. No mohla být na Bazovi. Tam by bylo 30. No ne, to jsem nejlepší. 30 na Bayern Mnichov bylo. No. Je to 70 let a nějaké. No, no určitě pozitivně. A doufám. No, uvidíme a pan Vrba určitě pracuje. Peníze jsou těžké, no, udržet Almášiho hlavně, no. Ofenziva, to chce ofenzivu. Možná chce Celtics. No právě, no. No. A hraje dneska? Hraje, ne? Já se to nestíl z té obory. Co je horší? Obojí! Ruda chatra. Jeba do pavu. Ruda chatra a Opavská, no, nebudu. Sprostí, ale Opava. Tak my jsme si tady s chlapama povídali a Celtic vyrovnal, je to 1-1. I když? Návod na fandění. Tak asi 18. minuta, 1-1, strašný vedro, chuť na pivo a fronta je furt takováhle neskutečná. Točil jsem choreo mezi tím, padnul gól, Skotové vedou 2-1. Je
komentář. Jižní Amerika, ty vole. Tak proto byly všude ty krabice od těch pokladních těle těch papírků, těch kotoučů. Klobrc dolů před těma borcema, co tohle dokážou zorganizovat a natchnout pro to vlastně celý stadion a ještě hecovat, aby furt fandili. Srdcaři, srdcaři. Pány. Na světě, takže byl to asi Baník Ostrava. Baník Ostrava z Bayernem Mnichov. Jo, jo. To je rok? To je rok 82, 3, nebo tak nějak to bylo, takže nechci tady do kamery mluvit, ale bylo to nějak 80 leta začátkem. Do další stovky, tak minimálně... Trofeje. A minimálně už nějaký ten titulek, už to chybí nějaký ten pátek. Tak by to samozřejmě přejeme titulek. Tak než jsem to tady obešel, už se hraje druhý poločas a Celtic vede 3-1. Fanoušci mají jedno přání, aby Václav postavil stadion. A fronty na pivo strašné. Jeden fanoušek by koupil pivo. Děkuju, to můžete dělat, klidně, to mi nevadí. Ne, díky moc. Vyprodáno. 68. minuta, Celtic vede 3-1, musím říct, že bylo dost lepší, no. Jak to zná. Skotové vůbec nefandějí, ale teďka tleskají tamhle střídajícímu. Ale jinak nefandějí vůbec, to vzdali, protože nemají tady v tomhle kotli šanci, v tomhle počtu. Pány. Dal bych si klobásu, ale jsou tady tak strašně kurevský fronty, ty vole. Škoda.
zajímavý. Skomírala trochu atmosféra, trochu to chrápalo, tak teď je to paráda. Podstav utkání, paní Dostrava, Celtic 2-3. Krásně to dal a já jsem to zase nenatočil. Dneska to nejde. A je to 4-2. No jo, škoda. Laštůvka to nejdřív pěkně vychytal. Já jsem to zase nenatočil. Ty vole, jsem marnej dneska. Když to mají tohle jedno přání, tak je vidět, že si na ty Vítkovice tady ještě nezvykli. Oslavy, jak se patří! Narozeninový mejdan! Super paráda, super atmosféra, sice skoro nic moc, ale jako Celtic, co si budem říkat, je to jiná třída, že jo? Bohužel, tak šesté místo. Jo, to je ty. Bohužel. Myslím, páté, šesté místo, víc asi ne, jako vzhledem tomu, že posily nebyly vůbec žádný téměř. Tak nebyly, že nevím, jo? No. Tak největší posila je asi Pavel Vrba teda, to se shodne. Asi ano, Pavel Vrba je největší posila jako pro Baník teďka. No. A žádnýho hráče se nesehnalo, no, bohužel. Ještě by to chtělo, že jo? No a jaký budou oslavy ještě pokračovat? Jdeme oslavovat. Sto let. Čau, měj se. Jaký to je YouTube? Skotle. Brilliant. Fantastic. Great show. Great tifos. Absolutely brilliant. Jo.
Yeah. Fantastic, had a great time. Jo, a tady za mnou je Vráťa a Míla. Jo, já jdu na pivo. Hotovo 20 dneska. Byla to paráda, fakt skvělá narozeninová show a myslím si, že na Spartě se asi nemůže stát, že by celý kotel nebo celý stadion skandoval a tleskal majiteli klubu, jako se to stalo tady. Fakt zajistil výbornou oslavu. Takže soutěž o tuhletu speciální výroční šálu ze zápasu Baník Celtic k baníčkovým 100 rokům je jednoduchá. Musí splnit tyhle ty následující podmínky. Radši jsem si je napsal. Odebírej můj YouTube kanál, to za prvý. Sleduj Instagram z kotle. Staň se fanouškem facebookové stránky z kotle. Sdílej na Facebooku nebo na Instači tohleto video. A hlavně mi napiš do komentářů po tohleto video heslo. Podmínky splněny, soutěžím o šálu. Jo? Za 14 dnů bude na Instači z kotle a na Facebooku z kotle uveřejněno video z losovačky. Jedno z vás, co splnil všechny tyhle ty podmínky, vylosuju a přes zásilkovnu, domluvíme se přes zásilkovnu, mu pošlu tuhletu speciální šálu, kterou vyhrál. Je to jednoduchý, podle mě vás bude tak 15, takže šance jsou veliký. Pány,